Jo, oni dokonce zaboxovali i ty porty všechny, ty krása. Pak krásně, no to by si člověk kupoval i kvůli vzhledu. Nejenom kvůli funkcím, ale i kvůli vzhledu. No, hlavně tam mají teďka už to F2 socket UM, to je ten rychlej, no. A tady z té desce už jsem si uchodil paměť SDčkovou. A co mi tam nešlo, co jsem musel vrátit. Hezký, radši to rychle zavřu. Myslíme si to udělat. Taky by se mi líbilo. Teďkon s všeckou od toho Asusu. To jsem ti říkal, Bunny, že jsem tady měl nějaký starý zařízení, pro který jsem měl ovladač jenom pro sedmičky a normálně jsem to natlačil do těch desítek a funguje to. Fakt to. A téměř každý den se aktualizuje ten Defender.
Teď jsem mluvil s kámošem z práce, ten má Radeona 390. A taky říkal, že si desítky nemůže mě nachválit. A má ten monitor od Asusu, ten herní to IPSko. S FreeSync. Panečku, to musí být záležitost. Mě by to zajímalo někdy tohle fakt mít někoho, kdo tohle má a zajít se k němu podívat, jak to vypadá. Jestli je to fakt poznat, ale věřím to, že jo, to musí být. No, nesmí to klesnout pod těch 40 těch no, snímků. Tam potom to nefunguje jako G-Sync, no. To je horší. Free nemá, když má... FreeSync, no, a G-Sync funguje trošku líp, když máš to no, slabší hardware. To se, bych řekl, že je lepší, no. Já jsem to nevěděl, obojí jsem nevěděl v akci, takže nevím, jak, co od toho čekat. No každopádně, jako, je to pozitivní, že jo, prostě jakmile můžeš úplně vypnout nějakou vertikální synchronizaci standardní, tak je to jenom dobře, protože za prvý ti to žere snímkování a za druhý ti to žere, že jo, má to vysoký input lag, jo. Jasně, no. No, říkal, že teda ale daleko víc ho překvapila ta frekvence, no, jak je to znát, no. No a kolik máš tam někde motohodiny? Počkat, já to zjistím. To úplně přesně nevím, mělo by to být v savech, když si tam nějaký save otevřeš. Mě to trochu naštvalo, protože já jsem hrál a s každým zásadnějším updatem mi to vynulovalo právě ten odehraný čas, takže jsem si to potom musel pamatovat. Jak říkám, ale nevím to úplně přesně, ale zaokrouhleně to bylo něco okolo 150 hodin, jsem strávil ve hře. Hezky. Víc jak ve Skyrimu. Guild Wars úplně překopali